Takže nejvíc zápas v Ústí, hodně vám to pomohlo jako psychicky? Myslím si, že jo, pomohlo nám to hlavně, že jsme ten zápas otočili a 3 body jsou hodně důležitý. No. Otočili jste ho i tvojí zásluhou, protože ten druhý gol nakonec byl připsaný tobě, jak to bylo, jak jsi to viděl? Tak vlastně tam byl vysoký balon do vápna a Michal klesal hlavičko vlastně směrem na brankáře a já jsem mu stečoval do protipohybu toho golmana a spadl to tam. Ty jsi měl už předtím pro několik moc dobrých šancí, je to tak? No vlastně jednou jsem tam měl hlavičkou na brankový čáře, byl jsem jakoby vlastně hodně blízko a vlastně ani nevím, jak to tam bylo, protože jsem to ani neviděl. To jsem dal přímo do golmana, asi z 30 cm. A pak druhou vlastně šanci jsem měl, že mi tam Martin Hála dával balon pod sebe a ještě se to tam ode mě znovu odrazilo k němu a z toho vlastně dal gola. No. Ty jsi nastupoval nějak až v 35. minutě nebo prostě před půlí. Je to velký handicap, když takhle jsi v rozehraném zápase? Nebylo to v půli? No, tak myslím si, že ne. Jsem měl asi těch 10 minut na to rozběhání na tom hřišti a pak ještě vlastně o půli jsem se chvíli rozcvičoval, takže si myslím, že to není problém. Vy jste si trošku teda polepšili, o jeden bodík jste snížili tu ztrátu. Zase je za váma plno pronásledovatelů. Jak to vidíš v té tabulce, tu situaci? No tak určitě na nás tlačí ze zadu, ale my se hlavně musíme soustředit na ty, co jsou nad náma a co nejvíc ten náskok stáhnout. Ty máte Vltavín, tam jste vyhráli 5-0, nehrozí nějaké podcenění? Já myslím, že v naší situaci asi nemůžeme nikoho podcenit, takže myslím, že nehrozí podcenění. Ty máš na ten zápas dobrý vzpomínky, pokud se nemýlím, dal jsem 2 góly, zrovna na konci půle a na začátku druhé půle. Jo, tak ten zápas se nám povedl, ale bylo to hlavně o tom, že jsme dali rychlej gól a to potřebujeme i vlastně v tom zápase v pátek. A ty tvoje 2 góly? Ty moje 2 góly, pokud si pamatuju, tak tam byl, myslím, tam byl vlastně dobrý výkon Martina Vyskočila, který skoro na všechny ty góly přihrál, tak já jsem to měl docela už jednoduchý, jsem to tam dával, myslím, do prázdné brány. Takže bys si se nezlobil, kdyby si dal teď gola i v pátek? Tak určitě bych se nezlobil, to je jasný. Hlavně vyhrát asi, ale... Ale to je jasný, hlavně 3 body.